Zdravím všechny příznivce dobrého jídla a vína z Burger Club v Lednici, kde jsem dostala skutečně úžasnou možnost snoubit burger měsíce s vínem, které zde nabízejí. Burger měsíce pro měsíc září je burger pumpkin, který se skládá z hovězího masa, čedaru, dýňové majo, pražených dýňových semínek a dále je to uložené vlastně na rukole a sušených rajčatech. Je jemný, velmi svěží, myslím, že příjemný burger pro nadcházející období, tedy takovéto počínající babí léto. Já jsem vybrala k tomuto burgeru víno, je to Hibernal, polosuché víno. Vyráběli ho studenti třetího ročníku zde vysoké školy Mendelovy univerzity vinařského oboru tady v Lednici. Víno má krásnou svěží vůni, hlavně takových lehkých květů. Co se týká barvy, má žluto-zelenou, spíše žlutou barvu. A chuť opravdu neskutečným způsobem doplňuje tento lehký burger, protože má příjemné ovocité kyselinky a tím vám může jenom zpříjemnit chvíle s tímto burgerem a vytvořit krásné zářijové odpoledne, večery, prostě příjemné chvíle. Na zdraví a dobrou chuť.